Počkej, já povím, že jsi na mě díval, počkej, já povím, že jsi na mě... Počkej, to je 100 písnička. Ptala se Zuzana Kuby, jestli má veverka zuby, což pak si Zuzano hloupá, kdo se jí na zuby kouká. A Jane, to ty zouvala svý, včera boty, Jane, to ty boty zouvala, brčko svá holubičko, dešť byla, nebudu zpívat do foťáku, protože rosto, konopě za cestou a jsou pěkně zelený. Meze něma roste modroky děvče, až veroste, bude mi. Márečku mladé, poslechnej mé radé, zanech toho ženění. Oženíš se jedno, tvářečka ti zbledno.